Tak, čau hoši, vítá vás tu Tonda. Dneska tady nemáme Matyho s Daníkem, takže musíme hrát bez nich, no. Tak, já teďka nevím, co bych úplně jakože chtěl hrát. Takže se napojíme tady hezky do naší zahrádky. Uvidíme, jak tu co povyrostlo. Ty Rainbow Strawberry. Je to strawberry. Tak to nebude moc peněz. Okay, sbíráme to tu, to je nějaký megalodon. Tak, jdeme se podívat, jak si na tom vedeme. Tady jsou peti. Tak to nepotřebuju. Gear shop. Tak tady nic dobrého není. Takže se teleportujeme hezky sem. Mě speciálně zajímá, kolik to stojí. No, tak to není moc. GG! 1000? Aha, já jsem to zase. Jejda mana. Tak, prodáme tady tohle. Podíváme se, když se resetuje shop. 40 sekund. Tomato, orange, Ty vole, pumpkin. Bambus. Takže to nikdo nevykupuje. Jsem myslel, že to vykoupí. Počkáme si. A mezi tím tady budeme tančit. Hezky takhle budeme tančit. Vynikající. Normálně breakdance. Takže bychom mohli otevřít pomaličku. Pojď. Něco fakt hustýho. Oh no, nedopadá to dobře. Jsem myslel, že tam bude něco dobrý. Zbíráme tady Venus. Zbíráme tady. I když to jsou vlastně hrozné, ale nevím. Zbíráme. To je zlatá. Gold coconut. Zajímavé. Bambus. Tak to nebylo moc dobré. Ale já to nejsme kvůli tomu. To jsme kvůli něčemu jinému. Tak jo, tak on za chvíli umře, ten tady, tak dej si. Shit. Tak co, seš v pohodě? Jo, dobrý. Co tady proto, aby jsme něco ukradli? Nejdřív tady prodám. A speciálně mě zajímá gold coconut. Kolik to stojí gold coconut? To je docela dost, ale jako já už mám dost. Tady, dole. Přidalo to hodně. Ne. Co to tam vyrostlo? Mutated fruit. Já říkám mutatetou. Nejsem tady experimentář. Abych tady získal mutanty. Co to tady máme? 52 kg. Je to nějaký láček, že já jsem nejhorší. No, nic. Nebudeme řešit. To dává hodně. Jdem se podívat tady k týpočkovi. Ten má jako dost masivní zahradu. Jo, tak to je nějaký OG, on tu má i ty vajíčky. No, já nevím, já jsem nový, já to nepoznám. Má to dragon fruity, ježka, ale nic moc legendárního. Legendary Simon. Tak to budeš určitě ty, Simon. Tak víš co, tak jako seš friendus. Nebudu okrádat friendy, to je to nejhorší, co můžeš udělat. Ale jako mám to. Ty vole, Češi normálně.
Češi normálně, kámo, tady jsou. Oh, 2 minuty. Já bych docela chtěl mango. Grape nebylo by špatný mít 2 pepper. Koko a tohle samozřejmě nepadne. Prismatic. No. Jestli se tam objeví, normálně, tak tady udělám breakdance. I když na to vlastně nemám kameru, takže bych to nemohl dokázat, takže jsem dělal. No nic. Co dělá ta konvice? Vole, co dělá ta konvice? Let me see. Nic nedostal. Jejda, už se to tu generuje. Ten má hodně vysoký tomato. Co to asi dělá? Tak co z něj tady? Zlatá. Ty vole, chicken jockey. Ty vole, hezky můj friendos. Hezky, kde jsi to sehnal, kámo? Už budou nový stoky. Jo. Pojď. Modlím se pro mango. Mangos. Pojď mango. Zajímavé. Ale týpka už to tady to... Ona mi to vyžere, jak mě to najde. Nemyslím si, že to bude prismatic, takže... GG! Pojď! Non-stock kokonat! Yes! A tohle nechci. Yes! Very nice, to položíme hezky tady. Chicken jockey. Tam musím určitě dát ten meme, že jo, z YouTube. Open blue chow, noční vajíčko, blood moon banana. Ty jo, ježek, blood kiwi, nechci takový hnusný. OK, tak to vezmu, je to docela drahý. Ale tak víš co, tahle hra je o utrácení, tak jdem tam ještě jednou a jdem si koupit rovnou 2krát tyhle ty banány. Ukaž to. Jedeme. Jsem bez peněz. OK, jo. Tak, co náš pes tady? Ty vole, tady máme ten Blood, ne, co to je? Blood Blitz, strach vede. To chce určitě tahle sova, že jo? Že to chceš. Chceš to? Vem si. 2 lunar pointy. Lunar pointy, tak dostaneš 10, 20, 40, ty vole, tak to je dost. A pak je tady ta sova. Já si budu šetřit náška, ale musel bych mít lunál. Blue light, zase. Děkuji hošci. 2krát dokonce. Chci to tady vyzbírat. Abych měl větší šanci, že se ještě spawne. Bloodlight. Chiller. Take all my mutated plants. Let me see. Kámo, jeden. Ne, neříkej mi, že jeden se tam najde. Jo!
sežer. Už jsem ti řekl, ať si to sežereš, tak si to sežer. No dobrý. Borec si to už sežral. Jo. Už jdu do zahrádky. Co je tady krvavé? Tady to je krvavé. Tak jdem za sovičkou. A budeme mít ježka. Yes, budeme mít ježka. Jo. Zase. Mám ježka. Tak já ho tady položím, protože to je Sigma Boy. Tak sedni, ty se jmenuješ... Já jsem tě položil do země, tak to jsem nechtěl, sorry. Jmenuje se Kiki, no tak to je hezký náhodou. To je docela dobrý jméno, ale je to ten Kiki, ne ta Kiki. Další máme tady červené ovoce. A zase... Kam? Už mě nech žít. Květ lunár podniku. A... Co je sakra tohle? Ten... Tak to chci. To jdu hezky do zahrádky. Vzhledem, že delší natáčení jak půl hodiny by mýmu kámošovi editorovi počítač nedokázal zpracovat, já bych klidně natočil i ten jakože další event, co bude, tady tahle ta noc, abych to klidně natočil, ale vzhledem k tomu, že můj kamarád prostě na to nemá sestavu, nemůžu. Je to smůla. OK. Super se to. Dělej. Ne, já jsem to prodělal, už tam nic není. Už tam někdo vykoupil. Super. Vezmi si to všechno. Zajímavý. Najednou už se jim nechce, aby byli červení. Neříkej, že už nebude žádné. To neříkej, kámo. To ne. Jedno jediné ovoce musí být červené. Jo, musím to tady vyzvírat. Ale měl šanci na objevení. No je to na obtíž, tyhle ty budíš k ničemu, co nemají žádnou hodnotu. Pojď. Než to skončí rychle, prostě jedno. Jedno červené ovocí potřebuji, jedno červené ovocínko potřebuji. Prosím, ale no tak, prosím, hoši. Jedno červené ovoce. Vlastně. Jedno červené ovoce se nemůže spawnout. Já to snad někomu ukradu. Favorite. Jedno, prostě, hoši. Jedno. Chillet. Nepotřebuji chillet, já potřebuji nějaký škividy, bloodlight. Bloodlight, jo. Kokosíny tady se beru. Tak máme co největší šanci na to, aby se to splnilo. No. Kolik dostanu? Ty vole, to je dost. To je docela dost. Je tu doslova gold, je tu pod jeden bloodlight, nekecej, že se nespawní.
To mi nekecej. Dragon Fruit. Tak, OK. Jestli ta noc skončí a nebudu tam mít další Bloodlight, tak já jdu tady k týpečkovi. Vypůjčím si, pokud tady bude. A má taky zombie joker. Kde to berete, hoši? Spadlo mi natáčení, sorry. Jsem nechtěl dát jakože ukončit nahrávání. No je to blbý, ale samozřejmě vyjdou dneska asi. Tohle vyjde určitě, toto video, to uvidíte ještě toho dne. A se začínám divit, a to, co budeme hrát jako společně. Tak to vyjde asi až zítra. Spíš zítra. No, žádný tady nevidím, prostě nechce se to teď spawnout. Ne, jdi pryč. Já potřebuju mangos. Nebo něco jakože, co nezmizí, když to schodíš. Kam to mi neříkej, že se nespawne to červený ovoce. Event zmizel. Pojď, uvidíme, kakao, pepper, tady si to otevřem takhle. Dragon Fruit, nic, to je hrůza. OK. Jedno Bloodlight mi chybí. Nemůžu tomu uvěřit. A jestli zjistím, co to je? Co to je? What the hell? A jestli zjistím, že to tady nějaký týpek mám, tak já si to nepatrně vypůjčím. Jo, já se tady podívám. Jestli to nemáš něco červeného. Krvavého. No vynikající. Nic tu nemáte. Proč? Tady taky nic není. Rakům. Abych chtěl toho, oni prostě ti jakože dají free rewards. A tady to. Nevím, co dělám. Jedno! To není možný. Ne, to snad ne. Počkám. Jedno Bloodlight. Jedno. Jo. Jedno červené ovoce. A budu to mít. Nemám, prostě nemám. Prodat všechno. Hele! Housebox. Samozřejmě ne real, ale jo, můžu. Houbičky. Hele, jestli tady máš nějaké červené ovoce? Tak to si vypůjčím doma.
To si vezmu. Díkec. No. Jo. Yes, máme to. Od něco dobrýho. Oh shit. It's okay. Tak tady zase nějaké... Tady mátu nebo co to je. Zajímavě velká jahoda. Tady teleportujeme se hezky tady. Oh, Celestial. OK. Mrkev už je venku. Bloodbound. Jo. Jo, fakt, že jo? Mám tu něco Celestial, ne? Gold, to je gold. OK. Prodat inventář. OK, to je dobrý. A co je za tohle? To je tady dvakrát. Jo, je to Celestial. OK. Celestial, jo. Beru grab. Jen to prodat. Holy shit. Tak pojď. Bambusy, no. Kámo, tak to je tak unlucky. $20 000 za nějaký Celestial. OK. Ne, že to vykoupíš. On to vykoupil. Tak to ne. Ale počkej. Co to je za vajíčko toto? Legendary. Tak to tady nechám otevírat. To koupím. Come on. Holy shit, brosky. Jsi slepej. Jak patrona. Tak on je slepej jak patrona, nevidí to vajíčko. Já vím, že se nedá prodávat, ale on je prostě slepej jak 3 hodiny? Jdi do prdele. 3 hodiny? Ne. A ne. Hele, co to bylo? Oh shit. Hele, něco tady prosvítilo. Tady problízko. Blood banán. Nevyrostl, ona si roste jenom před 2 dny. Tak to je very nice. Nic víc, tam co to je. Aha. Kámo, ty tu máš krtka. Ty tu. A on má dokonce otevřený Legendary. Do prdele. Tak jsem někoho ukradl, ale je to Čech, je to Sigma. Tak, prodáme. Oh man. Z toho teda nic moc nepadlo. A to ani nemůžu sklidit.
Super. Ale jo, můžu. A to znamená, že teďka mám jakože teďka můžu, jakože teďka blood mana. OK, vezmu si myš. Jdem teďka ano. Já jsem na to pohled. Vím, že to není. OK, to vydělává slušné věci. Tak, je tu myš? Ne, můžeš ne. Jo, můžeš. Uj, podíváme se na ní zblízka. Posvítíme se na ní. Kámo, tak tam má kilo. A z tohohle vajíčka... Tak počkáme ještě, co vyroste. OK, tak to bude hodně masivní strom z kokonaty. Už se těším. Oh, no. Já si počkám, až dorosteš. Já si počkám. A tak mu to akceptneme. Tohle bych chtěl hrozně splachovač. Pojď. Sem mají inventáři, takže tak 12 000. 14, tak to jsem nečekal, že to bude tolik. OK, watermelon, bambu a to nechci. Ani jedna z toho. Pojď, mango, oh no. Zas nic. Počkej, garden, rychle. Běžím. Show me gear shop. Hrozně potřebuji nějaký šplík. No tak to si snad ze mě děláš. Speed up grand plan. Jdu prdele. Tady vezmu máku. Vylem to tam celý. Teď už roste slušně. How much is this worth? Kolik to stojí? 5000? OK. A když by padl nějaký speciální? To by šlo. A tohle, to jo. 5%, jo. Mám takové svěceno. Mám tady tu myš. Můžu ji přejmenovat? Na ní. H17. Mythical? Šedá myš je mýtická? Kámo. Jak může být? Oh, já to nechápu. Šedá myš nemůže být mýtická. Kámo. No, to nejde. Něco vyhrabal. Co jsi vyhrabal? Očividně nic. Blood banana. Velice dobrý biznes. Oni jsou dobří na prachy. Co prodávají kec. OK, 5000. To by šlo tak farmit. 2 minuty. Tak to si počkám. Ty jo, pak už ukončíme, už jako 30minutový video je dobrý. Za mě úplně v pohodě. Tak doufám, že jste si užili sledování. Tohle video vyjde ještě dnes, nebo aspoň myslím. Doufám, že dnes. A samozřejmě po Contents Grow a Garden do komentářů, jestli chcete pokračování.
A nebo udělám hlasování, otázku spíš. Takovýhle hnus, kdo by si to koupil, jako pro začátečníky dobrý, ale mně už je to k ničemu. A jelikož já nejsem týpek, co se celý život sedí zhrbenej u YouTube, tak samozřejmě, jakmile skončím tohle video, tak co jiného, než že půjdu ven. Mezi tím podívám, jak se to vede. No to bude obří kokonat. Vezmu tady banánky. Tady už to roste, ale není to dostatečně dobré. Místo kdyby byl event, tak to pozbírám. Kdyby náhodou tady byl Blue Mine, to bych chtěl. To bych hodně chtěl. OK, pozbírám to. Někdo mi napsal, jaký týpek zas. Co máte furt za problém? Prodat můj inventář. 13 000. Dobrý, pomalý, ale tak to legendární vajíčko snad bude k něčemu dobré. Tohle mám, tak to jsem, a to musím vidět hodně laky. To je na stejný úrovni jak tohle. OK, tak já jsem byl hodně lucky, když se tady objevil hnedka ze začátku Grey. Jsem si ho koupil. Tohle bych chtěl. Tohle, víš to, od každého něco. Kokonatů hodně, protože mám hrozně rád palmy. OK, resetujem. Oh no. A ne, ale ne. Proč? No tak. Pod nějaký. OK. To bych bral. To beru. Goodly Splinker. A položím ho takhle. Ještě půjdu prodat, abych měl nějaký profit. Všechno v inventáři. 13 000. Měl by se počítat. Pomaličku roste do výšky. To bude třeba úplně obří, ne? Ten kokonat. Jdeme ještě prodat tuto jahůdku, která mi trošku přerostla. Jako kámo, kdyby měl někdo takovou jahodu, tak nebude stát tak málo. To bude třeba 20 000. Jezus, tady mají všichni ty zvířátka. Jim hrabou normálně, hrabači tady jsou. Ty, on má book egg. OK. Oh damn. Oh damn, tak tam asi nedoběhnu. Ne, kámo. 6% růst. Beru. Kámo, tak to jsem ani nepotřeboval, takovej dobrý důvod. Holy shit. Já jsem neříkal, že ten důvod má být božský, to tam nepsali. OK, kolik tohle stojí, hošku? A to je dobrý, to je dobrý. To vezmeme, prodáme inventář. Tak, 50 000, dobré, vydělávko. Jo, on se pomalu, jako pomaličku tam roste. Tak, tyjo, přesně 4 kg. Co? To není možný. Nazdar. Nazdar, kámo. Nazdar.
Kde a u koho? Okay. Já a kámoši, počkej, jako nedobu. Nevím. Ok, bude za 2 sekundy, to si počkáme. Jak se má zahrát? Mrkev, jasný. Další mrkev. Co dělá tam myš? Pes hrabe. Pes má tolik hangurů. Okce z Kristu. Chris. Nechtěl říct ahoj. Jejda, tady jsou kamarádi, tady hrajou. Oh man, to jsou nějaký přerostlí ti tady kokonaty, když tady máš ten splinker. How much is this worth? OK, Sičo, rychle. Ne, oni to vykoupili jedno. No nic, nechtěl bych. Advanced. Nepotřebujeme to máme godly. Vajíčko, vajíčko. Doufám, že se z tebe vyklube něco hezkého. Nějaké krásné překvapení. On už skončil, jo? Tak víš co? Tomu ani tolik nepomáhá, tak... Blood banana. 28, tenhle ten grab. 60 000? Kámo, já jsem boháč. No nic, říkal jsem, že už to ukončím, takže stejně už půjdu ven, už jsem na tom dlouho. Jakože je mi víc jak 18, ale tak lepší je být venku, ne furt smažit u počítače. Tak co